Dnes jsem si jako hosta pozvala pana Václava Krause, což je sbormistr pěveckého sboru Sonitus. Dobrý den. Dobrý den. První otázka je jasná v tomhle pořadu. Jak vám dupou králíci? No, v současné době velice zuřivě a velmi hekticky, protože připravujeme podzimní koncerty a máme s tím nehoráznou kopici práce. Tak mohl byste úplně na úvod pěvecký sbor Sonitus tak nějak představit? No, je to největší písecký soubor zpěváků v podstatě, který funguje už od roku 77. A já jsem v současné době jeho třetím sbormistrem relativně krátkou dobu a zpíváme program, který až od děl starých mistrů až po současnost zpíváme taky jazz a jezdíme hodně po koncertech. A jste tedy smíšený sbor? Ano. A kolik členů má? V současné době okolo 40. Někdy je to o něco méně, někdy o něco více, ale těch 40 je zhruba ustálený počet. A vy jste mluvil o tom, že vás teď bude čekat celá řada velkých koncertů a ty koncerty jsou takovým určitým způsobem jedinečné. Tak prozraďte nám nejprve, kde všude budete vystupovat tady v Jižních Čechách? Tak jsou to v tuto chvíli plánované dva koncerty, které se budou konat 27. a 28. října a ku příležitosti vzniku samostatného československého státu. Takže jsme si s hudebníky řekli, že uděláme trošičku větší projekt a budou se toho účastnit tři pěvecké sbory a profesionální solisté, co by zpěváci a písecký komorní orchestr. A budete vystupovat kde tedy? Budeme vystupovat v Písku 27. října a v Prachaticích října 28. A když tam budou vystupovat tady tři sbory, tak budete všichni zpívat třeba i dohromady nebo každý zvlášť? Každý zvlášť nikoliv. Máme společnou muziku. Shodli jsme se totiž, že provedeme kantátu Bedřicha Smetany českou píseň, provedeme Mozartovo Requiem a provedeme taktéž Tédeum od Marka Antoana Charpentiera. Tak to už potom bude obrovský sbor, když se dáte všichni dohromady. Rozhodně. Myslím si, že účastníků pouze ve sboru by mělo být zhruba okolo 100-120. Muzikantů v kapele je teď momentálně nasmlouváno 40, no, tak snad se s tím někam vejdem. Tak a vy jste mluvil o tom, že budete vystupovat vlastně se skladbami vážné hudby. Co dalšího budete mít v repertoáru? Na tyto dva koncerty ještě přidáme čistě orchestrální záležitost, respektive několik. Dohodli jsme se s píseckým komorním orchestrem, že také zazní Largo z 9. symfonie Antonína Dvořáka z Novosvětské a máme připraveno ještě jedno drobné překvapení na závěr, ale to vám teď nebudu prozrazovat. A když vás bude tedy tolik vystupovat, tak kde v Písku a v Prachaticích to bude? Musí to být určitě nějaký veliký prostor. No, veliký prostor, s tím jsme měli trošičku potíž, ale podařilo se nám v Písku dohodnout s panem páterem Karlem Vrbou. S nímž byla úplně úžasná domluva, protože nám dovolil, abychom si postavili praktikáble dokonce i do kněžiště, kam zpravidla veřejnost nesmí. Takže teď v tuto chvíli už chráníme praktikáble v Centru kultury v Písku a myslím si, že ten prostor bude docela zaplněn. V Prachaticích je to pro změnu v Národním domě. Já tam si ještě nejsem tím prostorem úplně jist, ale vzhledem k tomu, že tam jsou zase okolo celého sálu ochozy, tak si myslím, že prostorově to také nějak půjde vyřešit. Jde teďko jenom o jednu jedinou věc, abychom na publikum nehráli a nespívali přesilovku. A když si to tak shrneme tedy, tak 27. tedy v Písku v Děkanském kostele, 28. v Prachaticích a ano. V kolik hodin mají zájemci přijít na tyhle koncerty? Zájemci mají přijít, budou-li tedy chtít, v 19 hodin pokaždé, s tím, že vstupenky už jsou v tuto chvíli v předprodeji, takže už jsou k dostání, plakáty budou vylepeny během týdne, takže k informacím se určitě diváci potenciálně dostanou. Takže každopádně 19.00, jak v Prachaticích, tak v Písku, program zhruba na hodinu, hodinu a půl. Tak já vám, pane Krause, moc děkuji za krásný rozhovor, za pozvánku na tenhle výjimečný koncert a přeje se daří. Vám taky, děkuji vám. Mým hostem byl pan Václav Kraus, sbormistr píseckého pěveckého sboru Sonitus.